Obecná informace o konzultantech vaší první úrovně v aplikaci EcoDeviva. Začneme kliknutím na individuální objem na hlavní stránce. Dostaneme se na naše obchodní ukazatele. Přepneme na první úroveň. První sekce jsou všichni naši konzultanti na první úrovni. Z toho si můžeme zobrazit celkový počet počet aktivních konzultantů, kteří dokončili nákup v tomto měsíci, hodnotu všech jejich nákupů v bodech a za kolik bodů průměrně vaši klienti nakoupili a kolik z celkového počtu je procentuálně aktivních. Další sekce se týká pouze objednávek v OBC. V sekci Noví klienti jsou stejný ukazatelé jako v první sekci, akorát jsou zaměřené pouze na nováčky. Další sekce se týká pouze partnerů OBC. A na konci najdete velmi důležité ukazatele. Můžete si zobrazit své neaktivní konzultanty, rozdělené podle počtu jejich neaktivních měsíců. To se hodí obzvlášť, když je chcete kontaktovat nebo upozornit, že jim například vyprší výhodná 35% sleva nebo budou automaticky vymazáni z vaší struktury. Hodně štěstí v práci v naší aplikaci EcoDeviva.